Čau lidi, vítejte u mýho dalšího videa. No a dneska se budeme bavit o sebepřijímání. A budeme se o tom bavit především proto, že si myslím, že často je to chápáno velmi špatně. A teď vám vysvětlím, co tím myslím. Jinak se velmi omlouvám, že takhle koukám do toho boku, ale je to pro mě jediný způsob, jak se můžu vlastně natočit, aniž bych se stříhal. Já na to vůbec nemám čas, ale strašně chci točit pro vás tyhle videa. Takže tohle je pro mě jediný způsob. Ale pojďme k tématu. Sebepřijímání. Už jsem řekl, že mám takový pocit, že v dnešní době to spíš pro mě... Já jsem viděl jako nějaký motivační videa, kde ty lidi o tom jako mluví, o tom sebepřijímání. A mně přijde, že to velmi často není moc o sebepřijímání, jako spíš o tom, že vy máte být jako lepší pro někoho jiného. A myslím si, že v tomhle to sebepřijímání vůbec nespočívá. Ono samozřejmě záleží, z jakého úhlu pohledu toho máme. Třeba pokud je to sebepřijímání jako fyzický, jako našeho vzhledu, tak to je pochopitelně trochu zase jiná jakoby oblast. Ale já to tentokrát beru z toho hlediska, z té perspektivy takového toho vnitřního přijímání. V první řadě si myslím, a to je pro mě třeba důležitý, že sebepřijímání není o tom, že se jako smíříme s tím, jaký jsme. To o tom to není. Smířit se, to znamená, to spíš pro mě jako smíření se sebou samotným je takový, jako, že se spíš jako rezignuju na to, že se vlastně jako rezignuju na ostatní, na to, abych to někomu dokazoval, vysvětloval, to ne. Já osobně, jož, mě to teď spadl v obraz, počkejte, já to spravím. Dobrý, vy vůbec nevíte, jakým způsobem točím tohleto video. Já jsem si udělal takový speciální gimbal, kež bych vám to mohl ukázat vlastně, abych měl jako dlouhou paže, abych se jako mohl natážet takhle zálky. To je vychytelný, ne? Vypadá podle mě jako velmi hustě. No, to je jenom zpátky k tématu. Takže sebepřijímání. Není to o tom, jako, že prostě smířím se s tím, jaký jsem. To vůbec pro mě jako smíření s tím, jaký jsem, pro mě spíš znamená jako rezignování. Je to spíš o tom, že já jako přijmu to, jaký jsem. A to je vlastně pro mě, čekejte, já se takhle zrovna, to je pro mě třeba osobně úplně něco jiného, že přijmu to, jaký jsem. Uvedu takový příklad. Pamatuju si, že jsem dřív chodil třeba mezi nějaký partičky, tak to často bylo o tom, že třeba pro jedny chtěli prostě se třeba prát. Chtěli, jako se pojď, prostě budeme se prát. A když jsi třeba někoho přepral, tak prostě si ostatní říkali, vidíš, jako to je frér, ten se tady pustí do tří borců, ne, no, je to prostě bitka, to je prostě, ten si zaslouží big respect. A zase prostě půjdete ale do jiný party a ty o vás řekli, ne, to není frér, to je idiot, jsi agresivní kretén, který prostě všechno řeší pěsma. A teď, když se na tím zamyslíš, kdo má pravdu, samozřejmě, že jedna skupina bude napadat druhou, jo. Můžeme říct, jedna je hloupější, druhá je chytřejší, dejme tomu, jedna je vzdělanější třeba, ale na tom vlastně docela jako nezáleží. Protože prostě posuzují tě dvě ty skupiny lidí a vlastně ani jedna vlastně de facto nemá pravdu. Pravda je to jenom relativní v té úzké skupině, v té komunitě. Takže mám se prát nebo se nemám prát? Tak to je prostě úplně přesně ta špatná otázka. Ve chvíli, kdy si prostě pokládáš tuto otázku, tak je prostě vidět, že nejseš vlastně, že jsi nepřijal sám sebe. Ta správná otázka je, jaký jsem. Třeba nemůžeme odsuzovat někoho za to, že má v sobě tu, já nevím, třeba nějaký agresivní prvek, nějaký takový ohnivý prvek. Prostě, samozřejmě můžeme odsuzovat to, jak on s tím pracuje. To znamená, pokud mám v sobě nějakou agresivní energii, tak asi je lepší jít a prostě vybít si to v ringu, než prostě chodit jako po ulicích a prostě vymlacovat si to na obyčejných lidech. Pochopitelně, že to je lepší. Ale myslím si, že to, o tom je právě to přijímání. Pokud to přijmu, tak vlastně jsem ochoten zároveň přijímat to, jak s tím agresivním prvkem vnitřním budu pracovat. A v tu chvíli už to přijímám, ale neodmítám to. Prostě řeknu, je to ve mně, takovýhle já jsem. Třeba já třeba nejsem jako nějaký agresivní, nemám to rád, nemám rád násilí, ale jsem třeba poměrně jako, jsem typický beran, takže jsem výbušnější. A třeba musel jsem se naučit prostě přijmout to, že třeba já vybuchnu. Já nemám takovou jako adekvátní reakci. Když mě třeba někdo něco kritizuje, tak já se nejprve naštvu, prostě šíleně. A teprve třeba dáš mi první 20 minut, já budu trošku jako útočný, já budu se bránit a tak dále. A musíš mi dát třeba hodinu, možná i den. A když se o tom se mnou budeš bavit jako druhý den, no tak už jako to vidím jinak a jsem ochotný se vyslechnout ten jiný názor. A o tom to je, že jsem se prostě naučil to nějakým způsobem přijmout a v tom případě nejsem jakoby omezený tím prvkem. A nemusím dokazovat ostatním, že
proč to tak mám nebo nemám. A nemusím to ani potlačovat, o tom to je. Protože si prostě myslím, že v člověku je nějaká prostě přirozenost a člověk se musí naučit tu přirozenost objevit a to je to, co na sobě musíš přijmout. Další taková vlastnost, kterou vám velmi rád popíšu, je to, že já třeba někdy mám jakoby takový problém, že když mám chuť něco dělat, když jakoby dělám svoji práci, ať je to hudba nebo cokoliv jiného, a pokud k tomu nemám vyloženě chuť, nebo možná cítím klidně i odpor, tak vím, nebo jsem se už naučil přijmout to, že nemá smysl tu věc dělat. Prostě zaprvé z toho vždycky byla zašit, to je nejdůležitější, takže radši to budu dělat prostě ve chvíli, kdy na to budu mít tu chuť, protože vím, že ze mě vyleze mnohem víc, budu mnohem produktivnější, než když nějakým způsobem na tu chuť mít nebudu. Ale zároveň taky vím, že když není ve mně ta vůle, ta chuť, jakoby tu, ten impuls vyvolat, tak pak to bude trvat nekonečně dlouho, než se vůbec k nějaký práci dostanu. Čili já třeba, když skládám hudbu, třeba dělám desku nebo cokoliv, tak prvním co, tak já musím několik dní se do toho dostávat, to znamená, hraju na klavír nebo prostě produku, míchám, něco se snažím dělat a teprve třeba za 5-6 dní se dostanu do nějakého tempa a pak ze mě začnou líst ty dobrý věci. A pochopil jsem to. Pochopil jsem, že třeba nemá smysl se do toho prostě nutit, protože stejně z tebe nic dobrýho nevyleze. A to si myslím, že je dobrý. Abych to teda uzavřel, pro mě prostě je to o tom, že přijímám to, jaký jsem. To sebepřijetí pro mě není to, že já se změním kvůli ostatním. Je to o tom, že já přijmu svoje dobré vlastnosti a vlastně zároveň přijmu i ty svoje špatné vlastnosti. A tím se přijmu. To znamená, tím, že to přijmu, tak jsem zároveň v klidu, nejsem nervózní z té společnosti, která, protože spoustu lidí má prostě strach, že potom vás někdo bude třeba soudit za to, jaký jste. A vy najednou vlastně máme to jedno. Jo? To znamená, někdo přijde a řekne, ty seš jiný, nebo ty seš vzteklej. Mně to prostě nevadí. Prostě vím, že jsem takovej, vím, že dokážu vybuchnout prostě velmi jednoduše a prostě je to součástí mojí povahy a když se to naučím přijímat já, tak pak už je to na těch ostatních, aby to přijali i oni. Jo? Jestli oni budou ochotní akceptovat to, že já až druhý den se mnou vážně můžeš jako bavit o nějakých názorech. Já potřebuji se první naštvat, takhle prostě jsem. Ale zase nejdu do nějaký agrese, že bych se chtěl jako prát, to vůbec ne. Jo? Já nesnáším násilí. Takže když jsem uváděl na začátku to s tím praním, tak jenom chci říct, že třeba plácnu, pokud ať vím, že to v sobě mám a potřebuji vyloženě ten adrenalin, no tak prostě je asi super jít třeba do ringu a vymlátit se. Tam třeba jsem ideální boxer. Protože boxer v sobě ten oheň prostě musí mít, nebo někdo to dělá MMA. Prostě když to v sobě nemá, tak by tam neměl co dělat. Zkrátka to uzavřu tím. Jděte po své přirozenosti a sebepřijímání je strašně důležitý krok ve vašem životě, protože podle mě nemůžeš být nikdy opravdu jako pořádně šťastný, dokud se nepřijmeš takový, jaký jsi. To si myslím já. Jsem zvědav na vaše komentáře, na vaše názory, co si třeba vymyslíte o tom na tom tématu. Třeba mi napište, s čím jste se museli smířit vy sami, jaký třeba jste nebo nejste. A jestli jste to přijali, jestli vám to jde nebo nejde, děkuji za subscribe tohle kanálu, taky děkuji za to, že dáte like tomhle videu a že třeba ho budete sdílet. Díky moc, čau.